Svět mého dětství byla má oáza pro můj život. Otevíral se mi svět mého dětství. Byla v něm oáza pro život, který jsem aktuálně žila a z něhož jsem nenacházela úniku. A náhle tu byl pramen živé vody. Mé šťastné dětství. Z celé té tíhy, která mě drtila, se mi vynořovaly vzpomínky na mé dětství a mládí. Nebylo to obyčejné vzpomínání, jako rozpomínání se na fakta. Ty vzpomínky mi zářily a stávaly se z nich živé prožitky. Tak živé, jako bych je právě žila. Vzpomínky jako poklady. Nacházela jsem je v sobě jako lásky obejmutí, když záchrana odnikud nepřicházela. Jak toto pochopit? Otevřela se pro mě náruč Boží milosti. Bůh mě takto odpojil od tíživě prožívané reality a mě život zkrásnil. I když se v něm nic nezměnilo, začala jsem se prožívat šťastně. Neotevřela se Boží náruč takto jenom mně. Právě i Božena Němcová napsala svoji babičku v nejtěžším období jejího života, když ji rány osudu nejvíc zasáhly. Takováto vzpomínání nejsou útěky z reality. Je to vstup lásky, krásy, to jest Boha do života. Aby se člověk mohl nadechnout, a aby pak to těžké přežil a mohl pokračovat žít. Přála bych si znovu se narodit za 150 až 200 let, napsala Božena Němcová. To už budou všichni lidé šťastní. I já jsem si velmi moc přála být šťastná, a tak jsem v tomto s Boženou Němcovou souzněla. Spočítala jsem si, že jsem to právě já, kdo žije v tom intervalu 150 až 200 let. Půjčila jsem si pak v knihovně její babičku a také jsem si přečetla všechny pohádky od ní a pak i všechno, co kdy napsala a co bylo napsáno o ní.